O světlo ty ctné a vzduchu jenž světa jsi částí jak zem, jak četných žalných nářků, jak četných ran jste mi svědky, jež ňadrami do krve drásají vždy, když ponurá tmavá uplyne noc. Co nad otcem ubohým nářků a slz jsem prolila. Ares, ten krvavý bůh, mu v daleké cizině neslavil kvas. Má rodná matka a Aigistos, ten souložník její, jak drvaři dub mu vražednou sekirou rozťali lep. A nelká nad ním nikdo, leč já. Ach, otče, a tys tak nectně a žalostně zhynul. Já nikdy se však těch nářků a kvílení nemíním vzdát. Zde, před domem otcovským, ozvěnou všem chci volat a vydávat pohřební kvil. O, přijďte a pomozte. Pomstěte nám tu otcovu vraždu a pošlete mi též mého bratra. Já samotná jsem a nemám už sil své bolesti vyvážit břímně. Jak moc je těžký inscenovat takhle archaickou řeč v současné době a kor pro studenty, protože to představení primárně určeno pro divadlo škola? Je to hodně těžký, podle mě ani tak nejde o to, jestli je to pro studenty nebo pro kohokoliv jinýho, ale když mě Hanka Madhauserová oslovila s tím, abychom to představení společně s Kristýnou připravili, tak jsem hned řekl, že to nechci dělat bez hlasové spolupráce, kterou tady nakonec v tom představení udělala Zdena Palková, která byla na, alespoň na třech zkouškách postupně v průběhu toho zkoušení. A mě potěšilo na tom, že ty herci k tomu přistoupili nesmírně zodpovědně a že navíc měli prázdniny mezi začátkem a koncem zkoušení, takže se na to mohli taky pořádně připravit. Hlásej všude, třeba že jsem zlá, či jízlivá, či nestoudná, neb dovedu-li takto jednati, tvé povaze a zhanbu nedělám. Přimocné Artemidě, odpikáš tu smělost, jak jen přijde Aigistos. Aj hněvy, dovolila říci mi, co chci. Jsi věru špatná posluchačka. Když jsem ti dovolila říci vše, buď sticha, nech mě oběť vykonat. O, prosím, obětuj a nesváděj to na má ústa. Neřeknu už nic. Chci Boha prosit, aby zbavil mne té hrůzy, jež mne nyní ovládla. O, slyš mne. Slyš, o Fojbe ochranný, mou skrytou prozbu. Nejsou přátelé zde u mne a já nesmím na světlo vše vynášet, když ta je na blízku. Vy v zášti křikem úst svých hlasných zlé zvěsti netrousla po obci. Slyš mne, jak žádám. Povím takto vše. Ten přízrak dnešní noci záhadný, to vidění by lidský vladaři rač splnit jeli dobré. Je-li zlé, obratě na zmar našich nepřátel. A chce-li mě snad někdo z bohatství, jímž slinu vyštvat, nedopouštěj to. Nechť žijí stále bez trudu. A dům i žezlo Atreovců ovládám. Nechť trávím s nynějšími přáteli dny poklidné a s těmi z dětí svých, jež nechovají ke mně nenávist a netrápí mě trpkým jednáním. No, já v poslední době zjišťuju tak z reakcí diváků na jiná představení obdobného typu, nejedná se jenom o antiku, ale o shakespearovské hry, prostě o hry ve verších, kde je hodně důležitý slovo a vůbec moc slova a slovní jednání. A mám pocit, že je o to docela zájem a že to prostě lidi pořád vnímají jako nějakou hodnotu a vlastně je to přitahuje. Pro mě to bylo poměrně překvapení, ale když jsem byla na vyprodaném představení prostě dramatu ve verších a za dva dny, nevím, na Markétě Lazarový a prostě na takovýchhle opusech a viděla jsem ten zájem, z těch lidí je tam spousta, tak si myslím, že ta antika do tohohle ranku spadá, že nejde jenom teda o ten jazyk, který je asi hodně důležitý a přitažlivý, ale vlastně jde i o ten příběh, o ten mýtus a o toho hrdinu v popředí určitě, s kterým je možný se ztotožnit nebo ho nějakým způsobem posoudit, hodnotit. Prostě je to, myslím si, že to je všechno dohromady, jde to prostě v ruku v ruce a ta antika v tomhle je nesmírně bohatá a vlastně speciálně u té Elektry, já to, čím víc jsem se tím zabývala, tím víc jsem to
spatřovala prostě úplně současným a vlastně velmi blízkým současnému člověku, i když to může na první pohled se zdát jinak. Jak dlouho asi chceš ještě čekat lehkomyslně? A k jaké vzhlížíš jisté naději, když můžeš už jen vzdychat, zbavená jsou z bohatství a statků otcovských. A můžeš lkáti, že tak dlouhý čas už vadneš neprovdána bez chotě. A tež už nedoufej, že dosáhneš kdy toho. Není přece Aegistos tak bezhlavý, by nechal někdy vzkvést rod můj či tvůj k své jisté záhubě. Však budeš-li se mými radami teď řídit, předně chválu zbožnosti si získáš u těch drahých zesnulých, jak otce, tak i bratra v podsvětí. A nevidíš, co slávy způsobíš i mně, i sobě, poslechneš-li mě? Neb který občan, který cizinec, jenž nás kdy spatří, nepozdraví nás a s takovouto řečí pochvalnou. Hle, vy jste ty dvě sestry, přátelé, co dům svých otců od zla spasili a nešetříce žití, schystali svým nepřátelům, kdysi mocným smrt. Ty musí každý milovat a ctít a prostatečnost při slavnostech a ve shromážděních poctu vzdávat jim. Tak o nás budou všichni povídat a sláva zaživa i po smrti nás obě bude stále provázet. Pro mě je nesmírně zajímavý a inspirativní to, že se to celý hraje v aréně, která i pro ten účel tady vznikla. A to nemyslím jenom po té formální stránce, ale je to taková hra, kde se to všechno opravdu pořád motá v kruhu, kolem dokola. A nedaří se najít východisko, vlastně furt, pořád se ty motivy vracejí a vracejí. A ty postavy opravdu bloudějí v kruhu a přijde mi hezký, že tu metaforu je možný na tom jevišti zrealizovat. A samozřejmě to bylo zajímavé tím i po té formální stránce. O Atreu v rode, co jsi vytrpěl věd, však nabyl konečně volnosti zas. Za upevněn nynějším činem.